Vítejte u zpráv ze Štětí s datem 27. března. Putování po škole proběhlo na základní škole Školní. Den otevřených dveří se konal také na základní škole Tomáše Garrigua Masaryka. Závody Asociace sportu pro všechny ve sportovní gymnastice. Předškoláci cvičili na základní škole ve Školní ulici. Den otevřených dveří na základní škole Ostrovní. První koncert kapely No Stress proběhl v kině. Letošní zápisy do škol proběhnou ve Štětí 3. dubna, a tak štětské školy umožnily rodičům a předškolákům nahlédnout pod pokličku výuky, prohlédnout si veškerá zařízení i vybavení a celkově poznat život v institucích, kam by jejich dítě mohlo docházet příštích 9 let. Den otevřených dveří uspořádala také základní škola v ulici Školní. My samozřejmě chceme, aby děti přišly k zápisu do známého prostředí, aby se chovali přirozeně, ničeho se nebáli, a proto tedy dnes právě v těchto chvílích pořádáme akci, kde děti můžou nejen soutěžit, ale i omrknout školu, okouknout paní učitelky, a v případě zájmu jsme připraveni zodpovědět rodičům veškeré dotazy. Základní škola Školní svůj program pojala jako putování po škole. Děti plnily úkoly, dostávaly razítka a mohly si tak vysloužit odměnu. My jsme dělali úkoly a pak jsme skládali pucle. Za to dostaneme razítko a obrázek. Já myslím, že mají tady hodný paní učitelky. Jsou tady různé zábavné disciplíny, aby se seznámili se školou, jak tady to prostředí vypadá, aby se do školy nebáli, aby si to užili, aby viděli, že ve škola není jenom povinnost, ale je to taky zábava, a při té zábavě se vlastně něco naučí. Rodiče se mohli seznámit i s asistenty učitelů a speciálními pedagogy. Samozřejmě s dětmi se speciálními potřebami pracujeme, máme různá školení, víme, jak pracovat, jak přihlížet, a samozřejmě všechno závisí na individuálním přístupu, aby tady ve škole se jim líbilo, aby práce pro ně byla trošku snažší. Na dnech otevřených dveří ve školách je zajímavá i ta skutečnost, že s dětmi často přicházejí také rodiče a dokonce prarodiče, kteří v minulosti stejnou školu absolvovali a mohou tady porovnávat. Je to tady krásnější, protože tady mají nové věci, vybavení nové, ale mně se tady líbilo i tenkrát. Také základní škola Tomáše Garrigua Masaryka ve Štětí přichystala před letošními zápisy den otevřených dveří. V příštím školním roce se škola chystá přijmout maximálně 24 prvňáčků. Chceme vlastně umožnit veřejnosti, našim budoucím žáčkům, jejich rodičům možnost, aby se do školy přišli podívat, aby viděli, co nabízíme, protože vlastně každý pedagog, ať už paní učitelky, paní vychovatelky, paní asistentky, připravují věci, které se běžně u nás ve výuce dělají. To znamená, že připravují nejenom pomůcky, ale i interaktivní tabule, programy, iPadové a tak dále. A vlastně každý rodič má spolu s dětskama má možnost se přijít podívat, vyzkoušet si to, případně se doptat. Škola nesoucí jméno proslulého státníka se ve městě těší dobré pověsti, a tak nebude mít problém stanovenou kapacitu prvňáčků naplnit. Na tuhle školu chodila naše kolegyně, její dítě, a měli jsme na ní perfektní reference, že to tady trošku funguje jinak než na ostatních školách ve Štětí. Tak nás to zaujalo a proto jsme naše dítě chtěli přihlásit na tuto školu. Příchozí děti se mohly vyzkoušet řadu zajímavých aktivit. Dělala jsem panenku. Já jsem dělala s bavlnkou a pak jsem dělala s lepidlem, s fixama a pak už s nějakou látkou. Ke slovu se dostala také nejmodernější technika, kterou předškolákům představili školáci, kteří budou brzy pokračovat cestou ke střednímu vzdělávání. Tady to jsou bluboti. To vlastně tady ukazujeme jako dětem, že si naprogramují něco málo, jakože třeba, že si dojedou na nějaký domeček a tak. Pak tady je tiskárna, tam vlastně jako zvířátka si tam můžou vytisknout a takhle. A potom v počítačové učebně jsme si připravili, máme tam na počítačích různé jako programy pro děti. Další informace o škole se dozvíte na www.zstgm.štětí.cz. Oddíl sportovní gymnastiky má ve Štětí dlouholetou tradici. Už 37 let se zde dívky připravují a zúčastňují gymnastických závodů. Ty poslední proběhly 18. března v tělocvičně základní školy v Ostrovní ulici. Dneska tady máme okresní závody ve sportovní gymnastice ASPV.
Letos je nás teda málo, máme 14 svých děvčat a letos nám poprvé přijeli litoměřické gymnastky, které trénují i trampolíny, tak jsme zkusili navázat přátelství, tak snad to dopadne. Jinak děvčata závodí ve čtyřech nářadích, koberec, přeskok, kladinka nebo kladina a oproti gymnastické federaci, my jsme ASPV, tak máme cvičení na hrazdě a čtyři děvčata, která se umístí, tak pojedou za 14 dní do Chomutova, kde proběhnou krajské závody ve sportovní gymnastice. No a jestli se nám tam zadaří, tak první tři děvčata postupují na republiku, která tato soutěž proběhne v Doubí u Třeboně někdy v půlce května. Jezdíme tam pravidelně, i když teď, jak to bylo přerušené díky covidu, tak se to konalo v Praze a v Doubí se to teď zase obnovilo, takže doufám, že to zase vyjde a doufám, že tam neuděláme ostudu. Gymnastika neznamená jen krásné lesklé barevné dresy. Je to těžká dřina pro silné sportovce. Ti s gymnastikou začínají mnohdy už od útlých dětských let a pilují své dovednosti k dokonalosti. Začala jsem cvičit od 3 let. Hodně mě to baví. Je to zábava, můžem si i pokecat s holkama. A strašně mě těší, že se můžu zlepšovat. Dělám gymnastiku od 5 let. Teďko mi bude 10 a jsou tohle moje asi 20. závody a já se doufám, že se mi to povedlo na všem jako na koberci, což jsem byla s výsledkem spokojená. Byla jsem i na mistrovství republiky, kde jsem se umístila 5. Děvčata trénují 2x týdně v tělocvičně základní školy Ostrovní. V posledních letech o tento sport vzrostl zájem. Sportovní gymnastika je stálou součástí olympijského programu. Tak doufejme, že jednou bude startovat třeba i talentovaná gymnastka ze Štětí. V neděli byl pro malé sportovce velký den. Ve Štětí v tělocvičně základní školy ve Školní ulici se konaly závody pod záštitou České asociace sportu pro všechny. Závodů se účastnili děti ze Štětí i z Litoměřic. Dnes tady probíhá zimní soutěž pro předškolní děti a přípravku gymnastiky. Děti přes zimu cvičí taky na nářadí. Jsou to dvě skupiny, protože přípravka gymnastiky se věnuje čistě gymnastice, cvičí víc hodin týdně. Když to tyhle ostatní děti, co dneska tady cvičili, jak ze Štětí, tak z Litoměřic, tak to je Sokol, kde prostě se kromě cvičení na nářadí se hrajou míčové hry a podobně. Potom v létě děláme atletiku, takže jsou to dvě skupiny, proto byly taky hodnocení vzlášť. Nadšení a radost předvedeného výkonu jistě potěšili jak přihlížející rodiče, tak samotné malé závodníky. Každý z nich si odnesl malou odměnu, i když nedosáhl na stupínek vítězů. Za rok se jistě budou těšit na další ročník. Základní škola Ostrovní ve Štětí uspořádala pro děti i rodiče svůj den otevřených dveří. Všichni zájemci se tak mohli seznámit s prostředím školy, principy výuky i specialitami, které škola nabízí. Příští školní rok podle zájmu škola otevře jednu nebo dvě první třídy. Já si myslím, že škola je především proto, aby se tam žáci naučili, aby získali základní vzdělání, a to si myslím, že jsme schopni poskytnout úplně všem. A zakládáme si na to, že jsme tady skutečně úplně pro jakékoliv děti. Nerozlišujeme lepší, nadanější, nebo respektive, že by někteří z nich měli výhodu, ale všechny děti, všem dětem jsme schopni poskytnout kvalitní základní vzdělání. Jedineční jsme v tom, že jako jediná škola ve Štětí máme takzvanou přípravnou třídu. To je pro děti, které končí ve školce, ale ještě nemají tu úplnou zralost pro to, aby mohli být v první třídě, tak ten jeden rok ty přípravy vlastně na tu školu si můžou zkusit tady a musím říct, že to je hodně využívané zařízení nebo hodně využívaná třída. Děti a rodiče po škole provázely žákyně a žáci 9. třídy. Děti k nám přijdou, začínáme ve vstupní hale a pokračujeme na první stupeň do družiny a potom jdeme na druhý stupeň, kde vlastně to procházíme, zastavujeme se třeba v tělocvičně, což je na konci. Připraveno bylo i pohoštění, které v kuchyňce připravili sami školáci. Dneska máme šneky, jednohubky, pak ještě chleba máme, vajíčkovou pomazánku,
Škola nabízí také řadu mimoškolních aktivit. Chloubou je třeba technický klub, provozovaný ve spolupráci s MAP Litoměřice s výukou 3D tisku. Základní škola Ostrovní má také mnoho plánů do budoucna. V tomhle roce je zde město naplánovalo novou rekuperaci školy na střeše fotovoltaika ve střídách, teda takováhle výměna vzduchu, což je pilotní projekt ve Štětí. Já doufám, že to vyjde, že se to skutečně zrealizuje a to zase by byl posun, co se týče prostředí školy. Co se týče vybavení a výuky, tak mám teďka v plánu, mám zažádáno o dotaci na virtuální realitu, že by zde jsme mohli začít s touto moderní technikou a potom samozřejmě takové to postupné vylepšování, jako je učebna informačních technologií, která chce zmodernizovat. A v rámci nějakých dotačních titulů se snažím získat peníze a znova bych chtěl oživit tady výuku v dílnách, tak aby ty děti se skutečně něco naučili. Oni sice si umějí hrát s legem, ale vyměnit si žárovku v lampičce neumějí. Takže to myslím si, že by školství mělo do budoucna napravit. A ještě teda, když bych mohl říct, tak jako takovou třešínku, tak bychom se rádi pustili do rekonstrukci venkovních prostorů. Zase otázka, kdy na to seženeme peníze. Kapela No Stress pod základní uměleckou školou ve Štětí odehrála 15. března svůj první koncert, a to na jevišti Štětského kina. Naše kapela se rozvíjí každým rokem, a to i tak, že nám přibyl vlastně nový baskytarista, náš nejmenší Vítek Hrovatič, který hraje pár vlastně měsíců u nás. Mladí talenti ukázali, co všechno dovedou a že chtějí dobýt prkna, co znamenají svět. V jejich repertoáru zazněly převážně české a slovenské hity, ale ani těm zahraničním se nevyhýbají. Že repertoár je udělaný tak, že je pro každou skupinu lidí, i pro ty mladší až po ty starší. Radost hravých písniček byla patrná jak na jevišti, tak v publiku. Hodina uběhla jako voda a potlesk nebral konce. Kapelu No Stress můžete příště vidět a hlavně slyšet na koncertě základní umělecké školy. Termín koncertu bude včas upřesněn. A určitě taky chceme poděkovat vám, že jste přišli a doufáme, že se nevidíme na poslední. Díky. To je zase den. Také se k vám někdy nedostaly důležité informace, nebo jste přeslechli obecní hlášení? Rychlé varování při nečekaných událostech přitom není jednoduché. Na tento problém ale existuje řešení. Mobilní rozhlas. Díky mobilnímu rozhlasu budete mít informace z vaší obce nebo města vždy po ruce. A důležitá upozornění dostanete včas přímo do vašeho telefonu. Navíc si sami zvolíte, jaké informace vás zajímají. S mobilním rozhlasem vás zkrátka nic nepřekvapí. A šmejdi, ti se vám příště raději vyhnou. Díky aplikaci navíc můžete snadno komunikovat také vy. Například upozornit vedení města na závady ve vašem okolí. Navštivte mobilnirozhlas.cz a zjistěte, jestli pomáhá už i u vás. Thank you.